Nestar holky. Vy tomu tady dáváte. Už se hádáte, vy dvě. Bum. Jen si ho vem. Jen si ho vem. Hele, ty jsi se taky nějak rozběhla. No. Halo, zlatíčka, kam ty jdeš s tou ruličkou? Pojď tady, pojď, honem, pojď. Já nevím, co dřív natáčet. Kde tě mám? Pojď tady. Kam ty jsi zmizela? Pojď tady, pojď. Pojď zpátky, pojď. Pojď zpátky, pojď. Tak, hodná holka. Ne, ty tam, pojď sem. Ne, tam, pojď tam odsaď. Pojď. Alo.